Rok 2000. Svět se loučil s 20. stoletím a zároveň s 2. tisíciletím. Městské knihovny v Českém Těšíně v Havlíčkově ulici slavili začátek. Začátek nového typu akcí, u kterého tehdy asi ani knihovnice zakladatelky Vanda Kozdra a Eva Šikora nepředpokládali, že bude pokračovat dalších 20 let. A tak se před hosty knihovny brány světa otevřely. Vyrazili jsme na cestu. Vyrušili jsme v podruž. Co s tím? Strčí, no, strč prst krz krk. Strč prst krz krk. Ne, tego se nedá vymluvit. Ne, počkej, víš co, podíváme se do archivu. Prosím tě, Rožní. Mňam, kurčak z Rožna? Ale ne, rozsvíť. Aha, chvíľa, nic nevidze. Mám, numer 1 to Vyspy Ovče. A to je jako co? Knihovník je mimo jiné také informační pracovník. A kto šuka, ten znajde. V tom, co jest pod rękou. Navštívili jsme mnoho zemí. Nedávno jsme si zaletěli na Nový Zéland. Psali a mluvili o nás ve světových médiích. Interesují mě především spotkania dotyčące gór. Čili šuka paní inspirací na těch spotkaniach? Tak, inspirací to je raz. Je to też pewna taka swoista grupa osób, które przychodzą na te spotkania i to też ma swój urok. Jest to specjalna atmosfera, bo w kinie albo w telewizji to nie jest to, co wprost na żywo, jak to ktoś przedstawia. A co dál? I co dalej? Vydáme se na další cesty. Vyrušíme v kolejné vyprávy? Máte se na co těšit? Będzie się działo. Ostatní kolegové, Franta i Jana, měli home office. Reszta kolegów, Franek i Jana, pracovala zdalně.